Další dílny připravil Dům dětí a mládeže Váška. Ani tady se od časného rána ruce nezastavily. Děti určitě potěšily své rodiče krásnými velikonočními dekoracemi. Na ilustračních záběrech uvidíte, že se opravdu dařilo a navíc bylo při tvoření hodně veselo. Na velikonoční dílny do Domu dětí a mládeže Váška se děti velmi těší, a to proto, že tady ruce nezahálejí, tady se celý den tvoří. Ivo, ty jsi tak krásně nazdobená. Je jaro. Řekni, co tu dnes děti budou tvořit. Dneska budeme tvořit všechny ty výrobky, které tady na mě vidíte. To znamená papírové ptáčky z kolíčku na prádlo, sluníčka, kdo bude chtít, takové ovečky z vlny, zajíce, co mi sedí na rameni, a pak budeme dělat voskovou technikou velikonoční vajíčka. To se namaluje vajíčko papírové voskem, přetře se tuší a pak se do toho vyškrabují různé ornamenty. Děti tu techniku všechny znají a strašně ji mají rády. No a samozřejmě budeme péct velikonoční dášky. Ano, já musím říci, že tradičně každá velikonoční dílna je zdobena nejen krásnými výrobky, ale také vůní. Pověz legendu, která se váže k jidášům. Jidášky se dělají ve čtvrtek před Velikonocemi a symbolizují vlastně Jidáše, který zradil Ježíše a pak se oběsil na osice na provazu. A proto je to takové tradiční pečivo, které se vyznačuje tím, že má tvar provazu, zamotaného provazu nebo smyčky, jakýkoliv tvar, který připomíná provaz. Pro šikovné kuchařinky řekni recept. Je to obyčejné klasické kynuté těsto, které se dělá malinko hustší, ale dělá se tak, že když se vytáhne upečené z trouby, tak se potře medem a máslem a rumem. Při práci určitě nezahálejí ani pusinky. Povídáte si o velikonočních zvicích? Já se snažím vždycky, když děláme nějakou tradiční dílnu, tak jim vysvětlit, proč to děláme, anebo historii pečiva, ať už je to pelník, anebo ty jídášky. Takže povídáme, děti to mají moc rády a dokonce mě přinutili číst nějaké básničky, když jsme měli výtvarný kroužek. Kolik dětí se dnes sešlo na velikonoční dílně a jak velké to jsou děti? Jsem velmi překvapená, protože je tu přibližně 20 dětí, některé jsou i s maminkama a s mladšími sourozenci, takže od 3 do 12 let.